Tak dobré odpoledne dovolte, abych, mě, abych vás tady všechny pozdravila, přivítala. Zároveň omluvil pana magistra Petříka, což je ředitel Institutu pro podporu elektronizace zdravotnictví, který tady dnes měl před vámi mluvit, ale zdravel máme velmi důležité jednání s praktickými lékaři v Praze, takže on musel, musel, musel být tam. A to, to znamená, že tu prezentaci vám dneska řeknu já. Ten název té pre, prezentace je EHR pro Českou republiku připraveno. My tím chceme říct to, že vlastně po více než roce a půl vývoje se vytvořil zcela nový systém, který s tím původním systémem IZIP nemá v podstatě technicky vůbec nic společného. Všechno se udělalo od znova. Já vám pak ukážu nějaké screeny z toho systému, jak ten systém vypadá. Jediné, co je z toho původního systému převzato, tak je samozřejmě ta databáze těch dvou a půl milionů klientů, kteří dali souhlas s tím elektronickým zpracováním zdravotnické dokumentace. Což je, což je to jediné. A samozřejmě patent. Celý ten projekt, který po roce a půl vývoje, byl spuštěn 4. září 2017. A od té doby, když teda pomineme těch historických 2,5 milionu klientů, tak jsme zaznamenali 18 000 aktivních uživatelů, kteří se tam přihlásili a kteří ten systém pravidelně navštěvují, a dohromady více než 535 000 přihlášení do systému za ty uplynulé měsíce. Provozovatelem toho systému tedy je Institut pro podporu elektronizace zdravotnictví a společnost pro jeho zatabáze. A ten systém jako takový tak je celý financovaný ze soukromých peněz Nordic Investors. Není nijak financovaný z veřejných zdrojů. Naším cílem samozřejmě vedle té podpory elektronizace zdravotnictví, to je jasné, tak je samozřejmě i ten pacientský pohled Zvyšování zdravotní gramotnosti, kdy my jsme se snažili ten systém udělat tak, aby jsme co nejvíce zapojili pacienta. To znamená v tom systému je i možnost, aby třeba údaje o svém zdravotním stavu, které ten pacient ví, tak, aby se mohl vyplnit v tom systému sám, aby měl možnost se dozvědět o třeba svém chronickém stavu nějaké další informace a byl na ně napojen. A samozřejmě tyhle ty věci, jak ten systém postavit, jsme konzultovali s předními odborníky. Ono to je blbě vidět tady v pravé části sálu. Já zmíním třeba pana profesora Pirka, pana profesora Anděla, pana profesora Kvapila, se kterými jsme diskutovali ty jednotlivé oblasti, jako je interní medicína, diabetologie a podobně. Co je asi taková taková nejdůležitější věc, protože my jsme tu prezentaci chtěli, nechtěli pojmout tak, že bychom vám vysvětlovali po 50., co je Electronic Health Record, jako na všech konferencích o e-health, ale chtěl pojmenu, trošku jsme to pojeli jinak. Ale za... Vlastnost toho systému bych tedy chtěl zdůraznit jednu věc především, a to je to, že ten systém je unikátní v tom, že má komunikační uh, datové brány, které jsou schopné komunikovat s jakýmkoliv informačním systémem, uh, jaký ten lékař třeba v té své ambulanci nebo ten nemocniční informační systém, který v té nemocnici je. To znamená, bez ohledu na to, jaký je ten datový standard použitý v tom softwaru, všechno se přehodí do, přeloží do HL7 a ve strukturované podobě se to ukládá tomu pacientovi do toho jeho elektronického záznamu. My tady máme přímo seznam těch podporovaných výrobců, se kterými přímo už spolupracujeme za ty úplné měsíce a kteří, které jsou napojené. A ty, které napojené nejsou, kteří třeba ještě ještě zatím nechtějí, tak my jsme schopni to vyřešit systémem e-zpráva. To znamená, že i lékaře, který, který má nějaký software, se kterými ještě nespolupracujeme, tak můžeme použít e -zprávu. Ta zásadní vlastnost je ta, že ten systém pracuje na pozadí. To znamená, že ten, tomu lékaři nebo té lékařce nepřibývá žádná další administrativa, žádný druhý systém, do kterého by musel přistupovat, přihlašovat se a ty informace tam dávat, ale ta synchronizace těch dat, těch zdravotnických, nebo těch zpráv, tak probíhá na pozadí a automaticky se propisuje, propisuje samozřejmě se souhlasem toho pacienta, který tomu dá souhlas do toho systému zdravel. Takhle ten systém vypadá. Já, se omluvám, já to mám v té prezentaci celkem ostré, ale všiml jsem si už u před svých předřečníků, že to bohužel není úplně zaostřené, ten data projektor. Takže tady je prostě klasický, klasický výčet těch hlavních funkcí, jako jsou medikace, vyšetření, nějaká timeline, kde jsou veškeré ty, veškeré ty záznamy. Tady se prosím nebojte, to je samozřejmě pokusný, pokusný pacient. Tady pan inženýr Novotný, samozřejmě laboratoře, prevence a podobně. Takhle ten systém vypadá z pohledu pacienta. Obdobným způsobem vypadá i z pohledu lékaře, pokud ten lékař se přihlásí přímo, ale on v podstatě vůbec nemusí. A co je taková další důležitá vlastnost, co chceme zdůraznit, k čemu ten systém zdravel v téhle situaci v současné době lze využít, tak je to, že my jsme plně v souladu s GDPR. To znamená, že my můžeme poskytnout vlastně platformu, a kompletně převzít veškerou zodpovědnost za lékaře a za poskytovatele zdravotních služeb na komunikaci s pacienty. Veškerou zodpovědnost, která se týká právě GDPR. Tak, a co se týká následující obsahu prezentace, tak jak jsem říkal předtím, my jsme nechtěli po 50. opakovat, co to je EHR, ale tady v takových třech částech bychom vám chtěli ukázat jednotlivé už praktické ukázky toho systému, na co ho lze v současné době po těch několika měsících provozu využít. Tím prvním je to, že ten systém může velmi dobře fungovat v současné době, že poskytuje Personalizované informace o těch pacientech, protože ten pacient nebo pacientka nebo klient, klientka, když se do toho systému přihlásí, dá nám ty souhlasy, tak my vlastně víme, co tu klientku nebo klienta, co ho trápí, jaké má třeba diagnózy a podobně. To znamená, že my jsme schopni distribu distribuovat personalizované informace přímo pro toho konkrétního klienta nebo konkrétní klientku. Tady vidíme právě velké, do budoucna velký prostor pro propojení s národním portálem pacienta a v praxi si to představujeme tak, že pokud se zveřejňují nějaké, řekněme, preventivní informace třeba o prevenci diabetu druhého typu, tak my to můžeme přímo distribuovat těm pacientům nebo pacientkám, který se to týká z hlediska věkové struktury, predispozic a podobně. A tak na ostatní diagnózy. Zase třeba mladým klientům posílat nějaké věci, které se týkají více nějakých věcí okolo spíše wellness, primární prevence a podobně. Zároveň ten systém obsahuje Historický plán preventivních prohlídek, preventivní programy zdravotních pojišťoven, plány povinného očkování a další funkce, které zase vedou k tomu, že tu léčbu mohou velmi dobře personalizovat a zlepšit ten individuální přehled o tom, co od toho pacienta čeká. Tady je právě ta oblast prevence. Ještě jednou se omluvám, není to ostré tím, že to je, není ostrý ten projektor. Nešlo by to zaostřit malinko? Nešlo. To není možné dobře. Jo, dobře, tak já jenom, že se omluvám, že, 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 to není vidět. Tak tohle je ta karta prevence, kde tady vidíte, no byste bývali viděli nadcházející preventivní prohlídky, historii preventivních prohlídek. To znamená, že na jedné kartě ten pacient nebo pacientka má úplně, má úplně všechno. Další třeba ta karta, tak to je seznam těch preventivních programů, které v systému v současné době máme, kdy ten člověk se může podívat, co ta jeho zdravotní pojišťovna, u které je přihlášený, tak co poskytuje za ty různé preventivní programy. Tak a pojďme na profesní a komunitní aplikace. Z těch profesních aplikací my jsme schopni jako taková ukázka ten náš systém customizovat na přání našich partnerů a přizpůsobit toho. My spolupracujeme s European Clinics, kteří se specializují na léčbu bolesti. Oni dělají různé chirurgické výkony na páteři a podobně. A oni nás právě oslovili s tím, že by ten systém rádi, rádi upravili pro jejich pacienty. My jsme jim tam udělali na míru takové dotazníky, které jsou samozřejmě standardizované. My jsme je převedli do elektronické podoby, které se standardně vyplní papírově. To znamená, že ti je pacienti před tím operačním výkonem a pak v nějakých stanovených dobách po tom výkonu tady vyplní tzv. osvestry dotazník, na základě čehož pak ty lékaři hodnotí, jestli ta intervence byla úspěšná a jak se ten stav po té operaci vyvíjí. A vidí to i ten, vidí to i ten pacient nebo pacientka. Další příkladem, praktické aplikace je naše spolupráce s Centrem preventivní medicíny pana doktora Vlasáka, který se specializuje na lymfologii, na léčbu chronických otoků. A zase my jsme udělali na základě jeho požadavků takové, takové dotazníky, které, které vlastně ty klientky pravidelně vyplňují. A na základě toho pan doktor je schopný na základě toho průběhu vidět, že se blíží nějaký relaps toho onemocnění a vlastně včas, včas zasáhnout. Třetí, třetí takový praktický příklad, já jsem rád, že to tady dnes ta prezentace na diabety, i to video velmi povedené tady jste viděli před malou chvilkou, takže ta naše spolupráce s diabety, kde jsme ten technologický partner právě pro tu službu monitoringu, dálkového monitoringu gestačního diabetu, tak to je třetí příklad. Co se týká těch komunitních aplikací systému, systému Zdravel, tak velmi významná je naše spolupráce s aplikací Záchranka. Jistě jste o té aplikaci, aplikaci už slyšeli a v současné chvíli ta spolupráce je v té fázi, že pokud ten člověk má tedy nainstalovanou aplikaci Záchranka, něco se stane, aktivuje se ta pomoc, tak odchází rodné číslo toho klienta, toho člověka na dispatching a lékař následně na základě toho rodného čísla zobrazí ten emergentní dataset nebo případně celý ten elektronický zdravotní záznam toho člověka a v další aplikaci, to se bude za pár týdnů představovat, to už bude přímo, přímo v té aplikaci záchranka přímo v ní. Další naše spolupráce komunitní je spolupráce na projektu Chytrá klíčenka v Kolíně, kdy to je vlastně opravdu taková malinká, malinká klíčenka s čipem, na základě čehož ty děti mají třeba přístup do knihovny, do školní jídelny a podobně. A je to projekt, který inicioval Mastercard. A my tam právě spolupracujeme zase na tom, že všichni ty, ty děti a zpravidla jejich rodiče právě od nás mají tu elektronickou zdravotní knížku Zdravel. Co je Taky velmi zajímavý projekt, tak to je fotbalová akademie Baníku Ostrava, kdy my teďka pro tuhle akademii budeme pro zhruba 300 dětí připravovat právě informační systém, ve kterém bude nejen jejich zdravotní záznamy těch dětí, což se týká i takových těch zdravotních prohlídek pro sportovce, ale bude to i systém, kde bude nějaké testy na hodnocení výkonnosti, vývoje té výkonnosti a podobně. Zároveň tam budou spoustu dalších věcí, včetně třeba, jak ty děti se učí a podobně. Takže celý ten, ten systém my vlastně budeme zdravel upravovat a rozšiřovat o ty funkce tady právě pro baník Ostrava. Co je další naše významná spolupráce, tak to je spolupráce s Českým olympijským výborem, kdy my vlastně ještě před spuštěním toho systému, který byl spuštěn loni na podzim, tak jsme začali spolupracovat už dříve, už již to celé vyvíjelo a to je aplikace All Imp. To je aplikace pro zdravotní dokumentaci vrcholových sportovců. Poprvé to bylo spuštěné už před letními olympijskými hrami v Rio de Janeiro, to znamená v létě 2016 a teď je tedy ta velká výhoda, že od té doby, co se 4. září celý ten systém zdravil spustil, tak i ten systém Olymp už nyní umí právě tu automatickou synchronizaci té dokumentace na pozadí. To znamená, že ten vrchlový sportovec chodí třeba ke dvěma sportovním lékařům a uh, ty záznamy těch, pro, těch prohlídek už se automaticky uh, synchronizují do té karty. Zatímco před, tím, to tam, před těmi dvěma roky to tam ten lékař musel ještě uh, vkládat manuálně. No a co je taková úplně nejčerstvější uh, naše spolupráce, uh, tak to je spolupráce s Tiché spojení, což je uh, organizace, která se zabývá vlastně asistenčními službami pro neslyšící. Je to v tom případě, kdy třeba neslyšící přijde na úřad, tak sebou mají tablety a zahájí se hovor s uh, operátorkami, které tou znakovou řečí přes ten tablet, přes to video uh, komunikují třeba s tou úřednicí na, na, tom úřadě. Výhoda je ta, že to je, no výhoda, to jsem řekla asi hloupě, ale Výhoda pro nás je ta, že uh, tito Klienti jich je jednak hodně, jich zhruba 500 tisíc v České republice, ale jsou velmi technicky erudovaní. Oni mají ty nejnovější tablety právě z tohle důvodu, které se mu neustále nosí a proto máme z téhle spolupráce radost, protože, protože se s nimi teda teďka se budou napojovat všichni do systému systému zdravel přes tuto organizaci. Takže to je prosím vás, z mojí strany všechno. Já vám děkuji za pozornost a hezké odpoledne.